fall prey, znamená to být kořistí nebo obětí něčeho. V našem případě je to, že jsme obětí hudby. Fungujeme zhruba od roku 2007. Mezi naše největší úspěchy patří teďka třetí místo v mezinárodní soutěži rokových kapel Rock Arena Líheň. My jsme se úspěšně probali do finále a obsadili jsme třetí místo. A v březnu tohoto roku se nám povedlo nahrát tady u Davos Records ve Vyškově naše debutové album Uptaste. Chtěl bych pozvat všechny posluchače a příznivce heavy metalu nebo thrash metalu na naše následující koncerty, kde propagujeme právě nahrané album Uptaste. A je to 28. srpna právě tady ve Vyškově na pivních slavnostech a potom 9. září v Nošovicích na pivním festivale. Našeho učitele, velkého mistra Otina. Potlesk! Dobrý večer. Tak, tady máme CDčko. Počasí se vydařilo dneska, paráda. Tak, mělo to být šampanské, bude to pivo, jako. Vyškovský, hurá! Trošku CDčko, je to krásné CDčko, DDPack. Je jako celkem drahé, svojí 50 korun, kdyby ho někdo chtěl, jako, myslím, že... No, tak je to tady. Já jsem to nikdy nedělal, to šampaňské neotvíral, takže to je premiéra. To musíš ty, ale právě, víš? Jo, tak já musím udlášit. A napřes to, jo? A tam dodávu, a to už zvládneš, ne? Já si jen zase potřeším. Ale bacha, že to bylo hlubo právě. Tak jdeme na to, jo? Tak kdyby náhodou někoho trefil, tak se omlouvám. No, možná jsme dohráli a poradili do dvou kravlí. Já teda taky v práci nepiju, ale... Kdyby ho mohl hodit do davu, ale tam daleko tak nedohodím, já tak to hodím asi tady... Tamhle jo, tak nejblíž asi jo. Máš to hodit. Už se snažit jako, tak to tam chytnete. Paráda, tak super, no tak. Děkuju a kapela, díky, pokračujeme.